Swingové Vánoce plné elegance a hudby začátku minulého století proběhly ve frenštátském kině. Letošní novinkou programu bylo také udělování Ovcarů obdoby Oscarového ceremoniálu a návštěvníci se tak mohli projít po slavnostním červeném koberci plném hvězd. Vstupenky na akci byly vyprodány během několika desítek minut. Je to velice příjemný pocit, ale zároveň, a vždycky je to tak, tohle to obrovským způsobem zavazuje nás jako pořadatele, protože opravdu ta laťka je někde postavená. Druhá věc je, tenhle ten festival nikdy nestál na hvězdách první velikosti. Vždycky stál na vynikajících muzikantech, ale nikdy ne na hvězdách první velikosti. To, proč sem lidi chodí, tak to je především atmosféra. Ve venkovním vyhřívaném stanu postaveném před vchodem do kina se podávaly míchané nápoje a probíhala výuka swingových tanců. Na swingových Vánocích jsem po třetí. A v podstatě se mi tady líbí ta atmosféra, je to takové příjemné zpestření Vánoc. Vystupujeme tady s tanečním oborem. A co předvedete? Různé druhy tance. Více ročníků předvede svoje vystoupení, které jsme si připravili. Swingové Vánoce uspořádali pracovníci městského kulturního střediska společně s místní základní uměleckou školou. Program si nenechal ujít téměř 500 diváků a účinkujících.